Takže ahoj, to jsem já, KX15 a víte, dneska natočím challenge s citronovkou, nebo jak se to do prdele jmenuje. Tady je kelímek, potom vám klidně ukážu, kolik tam toho je. Dám si nějak pocátněk doprostřed tady toho a zkusím, jak to teda chutná, jo, ale ty vole, to bude hnus. Takže, jo, na to. A myslím si, že nějak pocať to asi bude stačit, myslím si, že se z toho pobiju stejně. Prdele, takže vidíte, jo, citronovka. Fuj, tady to, takže snad asi jste něco viděli, takže si připravte, takže na X, jo. Fakt na X, do prdele. 3, 2, i na teď. To bylo hnusné. Takže já se s vámi teda loučím. Čau.